Dobrý den, sledujete zprávy Jihočeské televize. Začínáme rychlým přehledem. Vážná dopravní nehoda na několik hodin zastavila provoz na silnici u Vodňan. 5 lidí se zranilo. Desítky lidí zasadili v úterý v Českých Budějovicích rozkvetlé slunečnice. Podpořili tak pacienty s roztroušenou sklerózou. Jihočeši v těchto dnech vybírají letní dovolenou. Zájem zůstává hlavně o Chorvatsko a Itálii. 7 zraněných si v pondělí vyžádala vážná dopravní nehoda na hlavním tahu z Českých Budějovic do Písku. Nedaleko Vodňan se střetly 2 dodávky a linkový autobus. Na místě zasahovaly všechny složky záchranného systému. Silnice byla několik hodin uzavřená. V pondělí krátce před 14. hodinou vyrážely všechny složky záchranného systému k dopravní nehodě nedaleko Vodňan na Strakonicku. Na první pohled bylo jasné, že její následky jsou vážné. Řidič vozidla značky Peugeot, který jel od Písku směrem na České Budějovice, tak ten přejel do protisměru a čelně se střetl s protijedoucím autobusem. Ten sjel po nárazu ze silnice na pole. Ke srážce se navíc připletl i řidič další dodávky, který jel za autobusem. Pravděpodobně se srazil s vozem, který po střetu pokračoval v protisměru. Při nehodě se zranilo 5 lidí. Řidič autobusu a šofér dodávky byli vážně poraněni. Utrpěli těžká poranění. Jeden byl letecky transportován do Českobudějovické nemocnice s těžkými mnohačetnými poraněními a druhý byl transportován po zemi s poraněními hlavně končetin. U nehody zasahovali také 3 jednotky profesionálních hasičů. Ti naštěstí nemuseli zraněné z aut vystříhávat. Nebylo třeba vyproštění pomocí speciálního hydraulického vyprošťovacího zařízení. Hasiči pomohli zraněným řidičům z dodávek ven a hlavně zraněnému řidiči autobusu. Policisté silnici první třídy na několik hodin uzavřeli. Provoz obnovili kolem 9. večer. Odkon řídili policisté a vytyčené objízdné trasy ještě navíc blokovali neukázaní řidiči nákladních vozidel. Škoda na všech třech vozidlech přesahuje 1 500 000 korun. Proč přejel slovenský řidič dodávky do protisměru, policisté zatím neví. Muž mohl za volantem usnout nebo se snažil riskantně předjíždět. Petr Studenovský, Jihočeská televize. Úterý odstartoval první ročník projektu Rozfiťme Českou republiku, který podpořil pacienty s roztroušenou sklerózou. Do akce se zapojili i České Budějovice, kde si desítky lidí zasadili svoji slunečnici. Dali tak najevo podporu pacientům, kteří bojují s touto zákeřnou nemocí. Na jihu Čech trpí roztroušenou sklerózou přes 1000 lidí. Právě jim má pomoci projekt Rozfiťme Českou republiku, který v úterý odstartoval v Českých Budějovicích. Má vlastně za cíl zvýšit všeobecnou informovanost o té onemocnění roztroušené sklerózy, případně i právě získat nějaké finanční prostředky, aby tato komplexní léčba mohla být poskytována pacientům po celé České republice. Pacienty s touto nevyléčitelnou nemocí přišli podpořit desítky lidí, kteří na záhon v Lidické ulici zasadili rozkvetlou slunečnici. Je to taková pozitivní květina, která vlastně tím, že se otáčí za sluncem, vlastně takto jako vzbuzuje tu naději a vlastně cílem je i vlastně takhle dodat naději těm pacientům. Na které zatím tu sklerózu nemám, člověk neví, co ho čeká ještě, je to empatie. Myslím si, že je dobře podporovat tady ty akce, aby se o tom vědělo, aby se snažilo pro ty lidi víc dělat jako. Aleš Zajíček má roztroušenou sklerózu už 4 roky. Jak sám říká, nemoc přišla ze dne na den. Mě ochrnula půlka těla, přestal jsem se pohybovat, problém byl vůbec odemknout byt, zamknout byt, zavázat si kaničky a podobné věci. Tak jsem skončil přes pohotovost na neurologii. No a tam si mě nechali a za 3 dny mi v Tomérově nemocnici v Praze řekli, že mám roztroušenou sklerózu po diagnóze. Alešovi se tak změnil celý život. I proto dorazil na tuto akci, aby pomohl tam, kde je potřeba. Touhle nemocí ten život nekončí a začíná jiný, který už je takový trošku víc o tom hlídání a hledání. Je to onemocnění, které typicky postihuje mladý dospělý ve věku mezi 20. a 40. rokem, to bývá nejčastěji diagnostikováno. A je to vlastně zánět, který postihuje mozek a míchu. Často bývají problémy s chůzí, s rovnováhou, takové typičtější. Pacienty s roztroušenou sklerózou podpořili sázením slunečnic i lidé v Praze, Jihlavě, Ostravě a Teplicích. Lucie Znajová, Jihočeská televize. Ruchadlo bratranců Veverkových je zcela mimořádně k vidění v Píseckém Práchyňském muzeu. Originál pluhu, o kterém se ve škole učili generace žáků, uvidí jihočeské děti na vlastní oči. Jeden ze slavných českých vynálezů pochází z 50. let 19. století. Ruchadlo obohatilo expozici Písecký venkov jen do konce tohoto týdne. Originál pluhu zapůjčilo Písku Východočeské muzeum v Pardubicích.
Rybářství Třeboň má vrátit státu 6 rybníků z privatizace před 25 lety. Pravomocně o tom rozhodl Krajský soud v Českých Budějovicích. Ten dal za pravdu římskokatolické církvi, která tvrdila, že privatizace neměla zahrnovat historický majetek. Církev se může o rybníky přihlásit po tom, co se majetek převede na stát. Třeboňští rybáři ještě zvažují dovolání k nejvyššímu soudu. Cestovní kanceláře teď začátkem června doslova praskají ve švech. Lidé si na poslední chvíli vybírají letní dovolenou. Velký zájem zůstává hlavně o Chorvatsko a Itálii. Jihočeši se ale začínají vracet i do Egypta a Tuniska. Zájem o letní dovolenou u moře je v letošním roce velký. Nejvíce se Jihočeši vydávají už tradičně do Chorvatska a Itálie. Návštěvnost těchto dvou zemí je srovnatelná s loňským rokem. Ty pobyty jsou většinou teda na 7 dní. S odjezdem autobusu je to už pátek a končí to v neděli. Takový týdenní pobyt vyjde v Chorvatsku na zhruba 8 až 9 tisíc korun. V Itálii je to o něco méně. Čtyřhvězdičkový hotel s polopenzí začíná už na 5 000 za týden. V současné době spousta lidí už si dopřeje opravdu ty pobyty v kvalitních hotelích, a kde je polopenze, případně i služby all inclusive. Klienti vyžadují bezpečnou dovolenou a servis, který opravdu je vždycky na místě. Takže mají rádi Itálii, Chorvatsko. Letos ale musí turisté počítat s přísnějšími kontrolami na hranicích se Slovinskem a Chorvatskem. Už nyní se na tomto místě tvoří dlouhé kolony. Na Jadran vyráží každoročně hlavně rodiny s dětmi. No, poprvé s dětma jedeme do Chorvatska. Je to cenově i dostupný, blízko hlavně. Ještě letadlem jsme se asi netroufli. No, tak uvidíme, jak to dopadne. Máme děti, tak samozřejmě, aby ty děti tam měly nějakou možnost realizace se, jakoby seberealizace, takže moře je pro ně samozřejmě výborná. Výborná destinace. Mezi Jihočechy zůstává zájem o vlastní dopravu. Rozhoduje ale především vzdálenost. Autem se lidé vydávají do destinací vzdálených okolo 800 kilometrů. Na delší trasy volí cestu autobusem. Do Chorvatska lidé míří hlavně do střední Dalmácie a na Makarskou riviéru. A pokud je o Itálii, tak hlavně teda letovisko Lido je Solo, Caorle, Rosolina Mare. Turisté se opět začínají vracet i na místa, jako je Egypt nebo Tunisko. V hotelových rezortech je podle cestovních kanceláří bezpečně. Především v Egyptě si přijdou na své milovníci potápění. Tam chtějí služby, jako se týká servisu hotelu potápění, a chtějí hlavně dobrou kvalitní stravu, která tam je, a krásné potápění. Pokud se nepohybují třeba nikam do Káhiry, tak samozřejmě není důvod, proč by tam nejezdili. Týdenní dovolená v Egyptě stojí v průměru okolo 15 000 korun. Výhodné je nakupovat v last minutech. Ceny jsou na poslední chvíli nižší až o několik tisíc korun. Vladimír Hoď, Jihočeská televize. Významné akademické ocenění získali hydrobiolog Milan Říha a ekolog Jan Hrček z Českobudějovického biologického centra. V úterý dostali prestižní prémii Otto Wichterleho za splnění významného vědeckého úkolu. Ta se uděluje špičkovým vědcům do 35 let. Navíc získají i finanční odměnu 300 000 korun. Světová volejbalová liga se po roce vrací do českobudějovické Budvar Arény. Naše reprezentace odehraje od pátku do neděle 3 zápasy s kvalitními soupeři. Češi postupně nastoupí proti Egyptu, Nizozemsku a Portugalsku. Všechny zápasy by měly začínat v 19 hodin 10 minut. V české reprezentaci jsou i hráči Jihostroje Petr Michálek a Martin Krištof. Zajímavá výstava, která připomíná 80-letou historii českobudějovického letiště, je v červnu k vidění v úkrytu pro letouny. Staré fotografie přibližují vývoj letiště a zachycují výrazné osobnosti. Návštěvníci uvidí modely letadel nebo poválečný letoun z roku 1947. V jednom z úkrytů pro letouny na českobudějovickém letišti můžete vidět výstavu, která připomíná jeho historii. Letiště oslaví v letošním roce 80 let od svého založení. Samotné letiště bylo uvedeno do provozu 28. června 1937 a ty snahy o jeho zřízení se datují už od počátku 30. let. Na jeho začátku stály výrazné osobnosti, profesor Jaroslav Maňák a generál Čeček. Výstava provede návštěvníky celou historii českobudějovického letiště. Největší zajímavostí jsou některé dobové fotografie bývalých letců, zajímavost uniforma profesora Maňáka. Leteckou výstavu připravili pracovníci Jihočeského muzea v Českých Budějovicích. Já myslím, že bude zajímavá, opravdu je tu popsána ta
nejstarší historie, prvorepubliková, snahy o založení letiště, vlastně první létání v Budějovicích. Z otevření letiště ve 30. letech minulého století se ale jeho příznivci dlouho neradovali. Hodně o tom ví historik Miroslav Ira. Letiště si toho moc příliš neužilo, pak letiště bylo zabrané německou Luftwaffe a sloužilo jiným potřebám. Zpočátku hlavně umístění výcvikových jednotek. Na výstavě jsou k vidění unikátní fotografie letky RAF, která na letišti zaparkovala své letouny. Určitě zajímavostí je i letadlo, říkají mu chlapi Honzík, které bylo vyrobeno těsně po druhé světové válce. Je to obyčejný kluzák, se kterým by se dnes bála letět většina lidí. Odvaha ale tenkrát pilotům nechyběla. Málo kdo ví, že po válce na letišti fungovala pravidelná linka mezi Českými Budějovicemi a Prahou. Kluky by na výstavě mohly zajímat válečné modely letounů. Dodal jsem pár modelů tadyhle do dvou vitrín, takže nějaký podíl tady byl. Nechybí tady sportovní souprava československého kosmonauta Vladimíra Remka. Výstava na budějovickém letišti potrvá celý červen. Zájem o prohlídky mají hlavně školy. Vybírat mohou dva termíny denně, dopolední a odpolední. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Zprávy jsou u konce. Program Jihočeské televize ale pokračuje dál. Sledovat můžete například 4 tlapky nebo potraviny z regionu. Brzy na viděnou. Začínají aktuální informace o počasí, vítám vás u něj, hezký den. Středa bude oblačná až polojasná, jen ojediněle s přeháňkami. Na Šumavě budou srážky četnější. Vítr bude vát čerstvý, místy až nárazový, kolem 15 metrů za sekundu. Odpolední teploty vystoupají maximálně na 20 stupňů Celsia, a to na Táborsku a také Českobudějovicku. Biopředpověď pak hlásí mírnou zátěž na čísle 1. Od čtvrtka už se má podle meteorologů začít opět oteplovat na letní teploty nad 20 stupňů. Dočkat bychom se měli také v příštích dnech polojasné oblohy a sluníčka. Ode mě je to pro dnešek vše a přeji vám hezký den. Výhodné ceny elektřiny a plynu a skvělý zákaznický servis, to je Centropol. Jeden z největších dodavatelů energií má první pobočku v Českých Budějovicích. Vítám vás v Autocentrum Dan a Syn. Vidíte ty krásné auta? Přijďte si vybrat, kluci vám poradí. Rozbité opravíme a platit můžete postupně. www.danasyn.cz Český rozhlas České Budějovice. Rádio vašeho kraje. Na frekvenci 106,4 FM. Všichni letos opět pospíchají na Mezinárodní hudební festival Český Krumlov, který vedle klasiky nabídne také muzikál, šanson a tradiční irskou hudbu. Uvidíme se v Českém Krumlově? Frimburg, přátelské městečko klidu a pohody. Frimburg, to je ta nejlepší adresa pro výlet, víkendový pobyt i dovolenou. Cyklostezky, přírodní pláž, 18 restaurací, kde se vždy dobře najíte, spousty kvalitních penzionů a 3-4 hvězdičkové hotely. Na vaši návštěvu se těší městy z Frimburg. Kern Liebers je přesné strojírenství. Kern Liebers je jistota silné nadnárodní skupiny. Kern Liebers jsou nadstandardní odměny a bonusy. Kern Liebers je profesní růst. Kern Liebers, to je zaměstnání s budoucností. Přeji vám hezký den. V dnešním dílu 4 tlapek si představíme krásné starobylé plemeno tibetská doga. Představí nám ho Lenka Adámková. Dobrý den, Lenko. Dobrý den. Jak už jsem naznačila, to plemeno je hodně vlastně staré. Kdy vzniklo?
Původní zmínky už jsou někdy ve starověku, kdy vlastně se datuje ta tibetská doga a do Evropy se přivezly v 70. letech. Mm-hmm. A tibetská doga opravdu pochází z Tibetu? Ano, je tam vlastně z oblasti Himalájí, je tam rozšířená a v podstatě to její, ten její úkol je strážit vlastně děti a ženy, když muži odchází třeba do údolí za obchodem. Takže hlídá ty karavany, hlídá vlastně stany, stáda a kláštery. Mm-hmm. Proto možná i takový výrazný to osrstění a tak? Třeba to proto, že žije v Himalájích? Určitě. Nebo původně tam žije? A hlavně ve vyšších horských oblastech, takže tam potřebuje mít dobrou srst, je tam zima a v podstatě přes noc tam jsou teploty i pod minus. Mm-hmm, takže ani v našich podmínkách tak jim asi pobyt venku vůbec nevadí? Vůbec ne, ba naopak, spíš mají rádi v zimě ležet na sněhu, když se mrazí, tak minus 20 jim vůbec nevadí, to milujou. Mm-hmm. Jak má vypadat typická tibetská doga? Tak v podstatě přes zimu je chlupatá, přes léto vlastně je skoro poloviční, protože vylíná, ztratí tuto podsadu a v létě tady v Evropě je teplo, takže vždycky je poloviční pezní. A jaké jsou tibetské dogy povahou? Jsou to nekompromisní hlídači. V podstatě u nich je strašně důležitá socializace, aspoň jakoby takhle v Evropě, protože oni chrání a milují svoji rodinu tak, že by prostě položili život za svého pána. Já jsem dokonce četla, že dříve teda měli být schopné zabít i tygra. Ano, je to tak? Se píše všude. Takže hlídači určitě. Ano. Samozřejmě jsou tvrdohlaví, slepě neposlouchají, není to plemeno pro každého. A je to plemeno do rodiny, třeba k dětem? Určitě, ale samozřejmě jako každý velký pes je třeba mít na paměti, že když je dítě, tak by tam měl být aspoň jeden dospělý člověk a trošku to ohlídat, ale jinak děti milují. A mají něco společného s ostatními dogami, když už to mají v názvu? Spíš je to jenom jakoby takový název. Ono se vlastně oficiálně říká tibetská doga nebo tibetský mastiv, což je tak jako trošku méně výstižný, protože je to vlastně horský pes a mastiv v horách se těžko pohybuje. Ale jinak v tibetštině je to doghy, což znamená pes nomádů. Mm-hmm, výborně. A jaká je potom třeba ta péče o srst a vůbec o tibetskou dogu? Je to náročné velké plemeno? Tak péče je úplně minimální, protože v podstatě tibetská doga má samočistící srst, ta není cítit, takže když zmokne, tak v podstatě necítíte takovou tu psinu. A důležitý je na jaře vždycky ji vyčesat a během roku jen tak pročísnout párkrát za měsíc a to je všecko. Co se týče výživy, tak není náročná na výživu, stačí kvalitní granulovaná strava, no a není náchylná na nemoci. Samozřejmě jako je každý velký pes, je tam třeba dbát při růstu na klouby, to znamená nejlepší je přidávat kloubní výživu v době růstu a jinak je to prostě takový původní plemeno, který není náročný. Kolika let se dožívají? Běžně mezi 8 až 10 lety se dožívají. Já třeba mám 5 tibeťáků, jednomu vlastně je 10 let a naší fence, kterou jsem si pořídila jako první, je 13,5. To je úctyhodný věk. Ano. A pojďme na závěr říct, čím vás tibetské dogy uhranuly? Proč jste si vybrala tohle plemeno? Protože jsem ho viděla v časopise, jela jsem se podívat, jak vypadá, sáhla jsem si na něj a chtěla jsem ho. A pak až jsem zjišťovala, co to vůbec je zač. Je to majestátní plemeno a mně se líbí, že samostatně přemýšlí, že prostě miluje toho svého pána a v podstatě tu důvěru a lásku si musí člověk zasloužit. Moc vám děkujeme za představení tohle úžasného plemene a vy zůstaňte s námi. I dnes vám představíme jednoho pejska, který hledá nový domov. Krásný černý kříženec Max čeká na novou rodinu v českobudějovickém Animal Rescue. Max je aktivní kříženec ohaře a hledá opravdu velmi akční pánečky. Po 20-kilometrové procházce se hned těší na další výlet. Max by byl výborný parťák například na dog trekking, canicross a podobné psí sporty. Je to krásný, mladý, veselý pes, je zvyklý na děti a s ostatními zvířaty je nekonfliktní. V případě zájmu o Maxe se ozvěte na uvedené telefonní číslo Animal Rescue a sledujte Čtyři tlapky zase příští úterý.
Oblíbená rezidenční lokalita Luční jez v Českých Budějovicích se nachází nedaleko centra a přitom v přírodě. Právě proto je to jedno z nejvyhledávanějších míst k bydlení. Luční jez je jedna z nejlepších lokalit přímo u řeky Vltavy na jejím levém břehu. Je to v docházkové vzdálenosti, kde máme všechnu možnou občanskou vybavenost. To znamená školy, školky, nákupní střediska, blízko do stromovky, blízko do centra města. Teď se tu staví pětipatrový dům s 92 byty. Jde už o pátou etapu výstavby v této lokalitě. Budou to dva domy, my to nazýváme D a E, propojené dvěmi podzemními podlažími, kde budou sklepy a garáže. Konkrétně je to 103 parkovacích stání a 98 sklepních prostor. Nádherné byty s dispozicemi 2KK až 6KK se staví od 9. května. Hotovo bychom rádi měli do konce příštího roku s tím, že budeme předávat klientům někdy v první polovině roku 2019. Vážení zákazníci, věděli jste, že přímo z našeho webu máte přístup do zákaznického informačního systému? Máte tak okamžitý přehled vyúčtování tepelné energie? Že ještě nemáte přístupové údaje? Požádejte si o ně na našem obchodním oddělení. Teplárna České Budějovice. To je čisté teplo bez starostí. Prodejní sklad Kameniva pro vás otevřela v Českých Budějovicích na Okružní ulici společnost Kámen a Písek. Více na www.kamen-ck.cz. Jsme vám blíž. Každý z nás si určitě rád užije chvilku pohody se svou oblíbenou kávou či čajem. Většina při tomto rituálu neodolá a smlsne si na nějaké malé sladkosti. Nevždy je ale po ruce čerstvý dortík nebo koláč, a tak se ze špajzu vytáhnou sušenky. Nejlepší jsou samozřejmě domácí. V dnešní uspěchané době má ale málo kdo čas stát u plotny, zadělávat těsto a péct. My vás v dnešním dílu pořadu Potraviny z regionu vezmeme do jihočeských Drahonic, kde pečou poctivé sušenky podle osvědčených receptů. Z místní kuchyně se linou vůně, které vaše chuťové buňky rozhodně nenechají v klidu. My děláme sušenky kokosový, teda kokosky, čokoládo-kokosový, máslový, skořicový, děláme i levandulový sušenky, kukýsky. Děláme úplně z klasických surovin, vlastně z poctivého másla, kakao, levanduly sušenou, v podstatě takový klasický surovin, dá se říct, žádný náhražky, nic umělého. Recepty máme stejné, jaké používali dřív babičky a maminky, držíme se vlastně tradice. Žádné pomocníky v podobě moderních strojů tu nemají. Tím nejdůležitějším nástrojem jsou šikovné lidské ruce. Většinou si jeden den připravíme těsto, kdy těsto zaděláváme, a většina těsta na ty sušenky se nechává uležet, takže ho necháváme do druhého dne a druhý den pak sušenky zpracováváme. Potom sušenky vlastně ručně si tvarujeme, některý se vykrajou, levandulový sušenky vykrajujeme vykrajovátkem a jinak je tvarujeme ručně. Sušenky se pečou různě, ale většinou je to teplota okolo 150 stupňů, těch 15-10 minut, podle toho, jaký je to druh sušenek. Vše se připravuje po menších dávkách, aby sušenky byly co nejčerstvější. Právě kvalita a čerstvost je na prvním místě. Navíc tady v Drahonicích pomáhají s výrobou domácích sušenek i lidé, ke kterým nebyl osud zrovna přívětivý. Své místo ve společnosti a pracovní uplatnění tu nacházejí ženy i muži se zdravotním postižením. Typy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. První dnešní pozvánka je do zoologické zahrady v Hluboké nad Vltavou. Je tu celá řada nově narozených mláďat a nejen to. Uvidíte tu zhruba 300 druhů zvířat. Zoo se věnuje hlavně zvířatům pocházejících z Evropy a z mírného klimatu Asie a zejména druhů žijících v přírodě České republiky. Nechybí ale ani menší expozice představující faunu i floru Austrálie, Jižní Ameriky a Afriky.
Divadelní hra Mocná Afrodita je nejdojemnější komedie Woody Allena nejen o mileneckém mnohoúhelníku. Manželé si adoptují malého chlapečka, který oslňuje svým nadáním a schopnostmi. Když se ale pokusí zjistit, kdo je jeho biologickou matkou, spustí řetězec neuvěřitelných situací. Mocná Afrodita je zábavná a chytrá komedie, jejímiž hrdiny jsou vcelku obyčejní lidé, do jejichž života vstoupí láska a náhoda. A teď tu máme pozvánku na dětský den Vítej léto, který se uskuteční v pátek na Buškově Hamru u Trhových svinů. Přijďte si zasoutěžit a pobavit se. Čekají vás různé hry, soutěže i odměny a chybět nebude ani armádní výcvik. Dorazí také policie a hasiči, kteří vám prozradí, jak to u nich chodí. Akce začíná ve 3 odpoledne. České korunovační klenoty tvoří svatováclavská koruna, královské žezlo, jablko a korunovační plášť. Jejich věrné repliky můžete vidět na putovní výstavě České korunovační klenoty na dosah. Ta se koná od 2. června do konce července na zámku Mitrovic v Kolodějích nad Lužnicí. Výstava je umístěna v reprezentativním prvním patře zámku. Tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. Kern Liebers je přesné strojírenství. Kern Liebers je jistota silné nadnárodní skupiny. Kern Liebers jsou nadstandardní odměny a bonusy. Kern Liebers je profesní růst. Kern Liebers, to je zaměstnání z budoucnosti. Tuzemák. Rozumně uložená měna. V životě jsou chvíle, kdy si dovolíte být sami sebou. Chvíle, které přinesou nejedno překvapení. Jsou to chvíle, kdy žijete podle svých pravidel. Zcela nová Kia Rio. Váš život, vaše pravidla. Ceny elektřiny a plynu a skvělý zákaznický servis, to je Centropol. Jeden z největších dodavatelů energií má první pobočku v Českých Budějovicích. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás. Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje. Kouř neznamená vždy oheň. Neboj se pomoci ostatním, než bude pozdě. Ty to zvládneš.